Kotova. Nesmí Michal. Ty nesmí smečovat, nejdi 40. A to si v Rusku. To nemůže. Na to dám. Jo. Když se pletu. Já. Vážení a milí důchodci, Kaufland je tam tím směrem. Oh.
Proč? Nevím, co jsem to udělal. Už to blbě bylo.
vylosoval. Kde to zbylo? Jo, to, na tohle to zbylo. Takže mi řekli nasazené. Jo, jako vajce. No jo. Já jsem hrál proti tobě a proti tobě. Protože jednička, no prostě. No, tak... Jo, no, pán Bůh to tak nechtěl dneska, no. Nic! Ale Míro, on s tebou hraje v týmu. No. A rád? On mě tam chrání proti Pepovi, vole. Ale tady Pepa není, ne? Já se zvanil na jeho, to je jasná věc. Teď ani potřeboval vás. Thank you.
cíle. Ale to ještě musíš na cedu moje. Já ne, práci mi odpočívat, tady ještě musíš trošku víc. Jo, přesně, já jsem zítra do práce odpočinu. Aha. Tak. Spolu zajdeme na tréninku. Nevím, ale to je, si půjdu do práce odpočinu. Jak to záleží, to pod tvůj kolou, vole. Pondělí až pátek máš odpočinu. Já mám motorovený.